V dnešním videu se naučíme tanec s názvem Cowboy, jelikož jsme našli bezvadnou písničku, čímž zdravíme skupinu Alfa Semen z Brna. Každopádně taneček má 32 kroků, tančí se na dvě stěny, žádné tady, žádné restarty. Jdeme na to! Začínáme od pravé nohy a to špička, pata, raz, dva, tři. Špička, pata, raz, dva, tři. Skončili jsme s vámi na levé noze a je Včko, takže out, out, in, in. Včko a hned má to jazzbox, tedy čvereček. Jazzbox. Tohle celý ještě jednou, pak přidáme druhou kulku, teda pokud budeme počítat, že tohle by měla být kulka. Tak jo. Špička, pata, raz, dva, tři. Špička, pata, raz, dva, tři. Včko. Jazzbox. Stojím opět na levé noze, pravá noha jde point, tedy výpěch, výpěch zpět, tudy zleva, výpěch zpět a je dvakrát pivot, oba dva o 90 stupňů, takže skončím otočená čelem zad. Nakroč, otoč, nakroč, otoč. Zbývá poslední osmička. Nášlap stranou, křížený krok sunkr, nášlap stranou, křížený krok sunkr. Tanec začíná novou stěnu od začátku. Špička, pata, raz, dva, tři. Špička, pata, raz, dva, tři. Včko. Jazzbox. Výpěch zpět, výpěch zpět. Natoč, otoč, natoč, otoč, nášlap. Křížený krok sunkr, nášlap. Křížený krok sunkr. Zkusíme to na počítání. Raz, dva, a čtyři, pět, šest, sedm a osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři a čtyři, pět, šest, sedm a osm. Já doufám, že tohle jako vysvětlení kroku stačí. Zkusíme to na hudbu. Co to je za kauje, šíku zpíku nevestuje, a nešel do souboje, tak stačil smrtný náboje. Co je tohle za herku, ten nehoní ani ve vrchu, a na rynku v šuperku, srdila o troštěrku. Sežral dobr a nechal mi jenom krv. Teď stojím o mým před menší, co mi do sebe jednoznačně vrch. Co to